tuta, malička jako škoutu, jedno holka vzdělaná, a jedno mě udělaná, ve dne vzpíhá, ve vstává, v noci těsto zadělá. Thank you.
se můj kamarád. Jsi taky zasudovaný jak štár. Ty vole, já tě mám rád. Tak to jsem ještě tady nezažil, ale tě rádskej svátek. Jak ve skanzenu. Když už mě všechno, ale vážně leze krke. Tak se obládej laskavě. Mám na to osvědčený ty. Ale prosím, čarodějka. Řeknu si, svět je pár prken. No na tyrly. Který je škoda prořena. Ona zel zvršený. Kulisy z ohranýho škváru. Na. Prostě šok. Tak se povládala trošku. Co hraje? Nikdo nemá pár. Tak jste úplně mrdý. Kdežíte troubá. Ale pak pojďte. A důvod zvok. Úroveň. My jsme ti blázni. A je mi sotva 20 let. Není divadelní podvod. Raj pro mě vůni šmin. A brvy ne. A brvy znamenaj svět. Tam se ver. Je jak vystřižený z bál. Krás, bohat. A kašlu na kostým a plán. A ještě si to řekla, dostaneš hovno. Jsem šťastná. Že se hraje a že v tom taky můžu hrát. No máte na věc. My jsme ti blázni, blázni z toho lání. My jsme ta banda, banda kaškarů. Se mi trei, sto grato, grato, grato.
život je jen náhoda na všichni. Jednou si dole, jednou dám hoře, život lidé jak voda a smrt je jako moře. Každý moře dopluje, někdo dříve a někdo později, kdo v životě miluje, ať nestrácí naději. V životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté rybky, vyletí nad krky, pak porozumí. Život, jak voda, kterou láska tady dobrou mědí. Láska, že je ta voda a bez ní štěstí není. Až uvidíš v životě zázraky, děkuji za všechno, co to je moje cesta, mě to nesme. Já děkuji za všechno zadání, za všechnu tu nádhernou atmosféru, kterou tady vytváříte, a znova opakuju, že jestli se dnes večer tady byli v pohodě a udělalo se vám dobře, přišli jste sem třeba úplně s kyselýma držkama a teprve teď jste v pohodě, tak je to pro nás největší znamená. Děkujeme vám za návštěvu a loučí se s vámi Řeča Vlasta! Dobrého s vám přeje Pětka Hojerová! Loučí se s vámi Zdena Vlčková, Lenka Kosinová, Radek Motal, Deníškovi Štumáči na rozdíl dnes, Slečna Ginger, Slečna Vlasta. Loučí se s vámi Vilma Majerová, Slečna Madonna.
Kateřina Zelenková od Kavíru, Alešku Konopou Konou, Lůžíte s vámi, naši zvukaři, Martin a Honka, už se vydám taky trošku prcají kontakty, ale nicméně dámy, máte slovo. Vašíku, já si myslím, že dnešní večer... Leze ti z kořiku. Ten byl sváteční, ale tak když myslíš. Vašíku, já si myslím, že tady mělo dneska večer zaznít, myslím si, za náš soubor jedno velké děkujeme. Děkujeme. Já děkuju všem vám, děkuju všem těm krásným lidem, kteří prošli tady tím kabaretem, děkuju všem těm úžasným lidičkám tady na scéně, který jsou prací tím, že mají přední a chvíli zaměstnání a učí se to, aby tady mohli rozdávat radost. Neuvěřitelným způsobem zasáhli do mnoha životních osudů, do mnoha životních situací. Napravilo se mnoho nádherných, krásných setkání, znovu s rodiči, po letech znovu s přáteli, po letech znovu se syny, dcerami. Děkuji všem souboru za to nádhernou a velmi náročnou práci, kterou vykonávají, za to, že do toho dávají svý peníze, i když tady mají hovno. A děkuji vám všem za to, že nás tady držíte a že spolu s námi je vám dobře. Za to všem děkuji, bravo nás všem, že se vám rádi a to, co se jde, je věc, co to nám zatím je tady úplně jedno. Já vám všem děkuji. To nebylo pro tebe. A já bych jen chtěla ještě dodat poslední větu, že doufám, že za 10 let se tady opět sejdeme. To je jedno. Já si myslím, že my to určitě a velmi rád ti za těch 10 let půjčím zuby na ten dort. Když se tak podívám, je tady jedna paní, která má taky nemá svoje a vůbec to nikdo nepozná, takže to vůbec nevadí. Kosinovou na pokoj. Tak. Ale když je tady taková atmosféra, tak já bych poprosil paní profesorku Zelenkovou, aby se vrátila sem k nám, aby hrábla hnátama do klavíru. Zrovna říkám zdeníčko, že bych chtěl si myslím, že měla hrát chvilku, že mi to hrozně jde. A k pohodě, úžasné pohodě dobrých přátel patří písnička, která je takovou národní, druhou národní a hlavně nepsanou hymnou, ale všichni známe tu naši písničku českou. Pojďme si ji společně zaspívat a pak už dáme solo slečně Sandře, která vás zavede do prostředí karnevalu. Ale teď pojďme si zaspívat tu písničku, která patří k nám, ke všem lidem, který umíme říct, máme rád. Ty naše písničky, ty jsou jak perličky na šnurce navlečené. Kolik je krásivní a je to velký dřív, že jsou tak utlačené. Ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká. Tyto parkety tady tento prostor je jenom máš a celý prostor kabaretu, to znamenáme vás řek tance, tance, pane, už je to tady, Samba, Rio de Janeiro a karneval. Poslední okamžik, poslední chvilky, dnes kabaretu. A to hráli!